máme tady další den. Teďka pojedeme do Washington Square Parku, pak do Bryant Parku, podíváme se na Chrysler Building. Potom jdeme na vlastně World Trade Center, na to nový, pak se podíváme po městě. Tak a tohle je náš hotel ve Williamsburgu. Tahle čtvrtě, který bydlíme, je extrémně zvláštní, jsou tady samý židové a všude je strašný bordel na ulicích, ale strašný bordel. To není ani v Anglii tohle, to je mazec. Hele. Všude se tady takhle válí odpadky. To mi je takhle. V Dominikánské republice, jak lidi nechodili do školy, tak je vozili přece do práce tímhle. Úplně stejnýma autobusama je vozili v Dominikánské republice do práce. Ale jakož tam nejsou lidi vzdělaní přece. A oni je používají jako dopravní prostředek takhle pro více lidí. Tak jsme konečně na metru, jediná nevýhoda našeho hotelu je to, že musíme vždycky 15 minut pěšky. A jinak pak už to je kousek na Manhattan, to jsou zpravidla vždycky 4-5 zastávek. Na Manhattan. Naše první dnešní zastávka Washington Square Park je park, kde tehdejší Holanďané, což byli jakoby první vlastně osadníci, kteří koupili Manhattan za $25 od tehdejších původních obyvatel tady na Manhattan. A vlastně Holanďané tady kdysi vytvořili hranici mezi nimi a původními obyvateli a bylo tady popraviště a různý bitvy a tak, no a od té doby se to přestavilo, je to tady takhle prostřed živou mrakodrapu, je to strašně hezký tady. A je to oblíbený místo místních, kam se jít podívat a další zastávka je Bryant Park, což je malinký park, který je zasazený mezi mrakodrapama a je to právě až za Empire State Building, kam teďka jdeme rovně po 5. Avenue. Ale je to ještě asi 25 bloků, takže to je docela daleko, že budeme takovou dobrou půl hodinu minimálně. Už jak musí být hezký ten brooklynský most teďko. Tak jsme zase u Flatiron Building a my pokračujeme pořád dál tamhle jakoby za Empire State Building, který je tamhle. Myslím, že půjdeme jenom půl hodiny, ale šli jsme hodinu a půl a zastavili jsme se ještě na pizzu a pořád jsme fotili po cestě. Ale teď už jsme konečně v Bryant Parku. To je takový malinký park, který je tady přímo mezi mrakodrapem a vypadá to tady úplně nádherně. Hele, to je bomba. Thank you.
na Times Square, protože jsme tam byli jenom v noci, jak jsem se ho podíval, tak tam vypadá přes den. Times Square jsme teďka přejeli metrem na Grand Central Terminal, což je největší vlaková zastávka na světě. Tak se jdeme podívat dovnitř. Tak já jsem teďka tady ukázal překvapení, že vlastně tady ty pilíře, jak jsou tady takhle, tamhle odsaď takhle sem, se přenáší, tam se přenáší zvuk, takže lidi se takhle povídají mezi sebou. Já tě neslyším. Čau. To je dobrý, ne? To není možný. No je to možný. Takže Verče je vlastně tamhle na druhé straně. A vlastně takhle vrchem se to přenáší. My jsme tady prošli už všechno, co jsme potřebovali. A teďka pojedeme na One World Trade Center, což je nejvyšší budova v New Yorku. A máme tam rezervované lístky na platformu, ze které se podíváme dolů. Jak přepadná, tak by nebyla ani noha, tak teďka tady je úplně natřískáno. Co dokáže udělat hezký počasí? A tamhle takhle nahoru teďka jdeme. A tohle to je Ground Zero, neboli jedno z dvojčat. Is a really strong building. It's physically strong. Well, the foundation is rock, but to me, the foundation is the people that put it up. I'm telling you, that's great. Not better just climbing and being up there. They've been up there. Welcome to One World Observatory. You will enter the sea for domes uniquely to each observer. Experience the infinite facets of the city beneath us as you prepare to see forever.
invite you to enter One World Observatory through the doors on your right, where a spectacular 360-degree view of the city awaits directly below. Neuvěřitelný. Tak to byla nejvyšší budova v New Yorku. Tyjo. My máme jednu poslední zastávku dneska, což je socha Zlatého býka na Wall Street. A tam se pojedeme nejspíš na hotel, a nebo možná ještě na Brooklynský most, ale to já si nemyslím, že jsme všichni docela unavený a chceme být na hotelu o trošku dřív dneska. Každopádně tohle stálo za to, zítra Empire State Building, Roosevelt Island a všechny tady ty věci, takže to bude taky krása. Tenhle vejlet je neuvěřitelný zatím, neuvěřitelný, až na to počasí první den, což jsme promrhali jakoby celý den. Ale tohle, ten zbytek, to je bomba. A zítra má být ještě větší teplo, takže to bude super, fakt super. Já miluju New York. Tady se stal krach na burze, já nevím, v jakém roce, ale od té doby, co se to stalo, tak prej lidi tehdy chodili na vrchol Empire State Building a skákali dolů a dělali sebevraždy, protože ztratili strašně moc peněz. Právě tady se to stalo. Tak my teďka ještě tady naposledy přestupujeme ve Williamsburgu a jdeme zpátky na hotel. Jsme všichni unavený. Pamatujete si to auto z rána ještě? Vypadá takhle. To od motoru, podívej, to bouchlo z toho, no. No jo, no, tak my jsme zpátky ve Williamsburgu. Tady budem dělat fotky, začnu dělat už nějaký videa a zítra máme další celý den, plný atrakcí a různých cest tady po New Yorku. No a do té doby zatím čau.